Dobrý den, vítám vás na pivě, kde jediným tématem jsou chomutovští piráti. Milan Soukup a Adam Cvetler, bývalý a zástupce současných, nebudu říkat majitelů, to už jsme si osvětlili, ale současných lidí, kteří se starají o hokejový klub. Na zdraví. Na zdraví, pánové. Já jsem moc rád, že jste znovu přijali pozvání, že si tady můžeme povídat o věcech, které si myslím, že spoustu lidí z veřejnosti zajímá. Třeba mě konkrétně zajímá, protože jsem členem sportovní komise v Chomutově, jaký mají Piráti momentálně vztah s městem? Já se, že momentálně vztah máme korektní, samozřejmě tam zahaprovala komunikace z naší strany. Především to potom dorazil ten koronavir, protože to je, tam nekomunikoval nikdo s nikým po dobu nějakého jednoho měsíce a on byl bohužel z hlediska těch stavu s městem dost klíčovej. No ale si, Adame, já teda registruju, že jakýsi finanční závazek od Pirátů k městu už tam třeba rok a půl, možná dva je. Řešilo se to různými splátkovými kalendáři. Že on tam bude ještě díl. Já bych se přiznal, jak jsem neskoumal úplně do minulosti. Neměla to být priorita, ale tohle narovná. Byl tam dluh vůči městu, to byla půjčka, který město dalo Pirátům vejší nějakých 12,5 milionu. V mý době toho května loňského roku bylo 2,5 milionu zaplaceno, takže tam zbývalo 10 milionů, i když mi pan Veverka mladší tvrdil, že 10 milionů vůči městu není dluh, ale je to dluh, i když je na splátky, tak ho do toho musím započítat. A mělo se platit každý rok, vlastně někdy únor, myslím si, 1 250 000. Do budoucna, Adame, to je spíš asi na vás, hraje město klíčovou roli v plánech Pirátů na záchranu a restart klubu? Tak samozřejmě podpora města je nutná, protože bez města hokej nejde. A minimálně co se týká především dětí, mládežnický hokej, ale i samozřejmě jistá podpora Ačka. Jako... Hele, on tam je asi podle mě nějaký obecný úzus, obecné pravidlo o to, že pokud klub chce mít akademii, tak se i město musí zavázat nějakým vstupem, ne? To nevím, to jsem nějak nestudnal. Ve fotbale to tak je? Jako v podstatě, kdyby byl nějaký klub si to schopný zajistit asi bez města, tak tam nevidím zase u té akademie překážku, ale hlavně já nevidím důvod, proč by měl ten klub chtít být bez města. To nejde, to město samozřejmě chodí tam lidi z města, jako teď myslím občany na ten hokej, je to i zábava pro ně, chodí tam jejich děti, které tady vyrůstají. Chceme přece udělat ty hezké podmínky pro to, když už máme ten zimák tady, aby se využíval pro ty od dětí až po ty mládežníky, aby to samozřejmě bylo pro ně. A potom to mělo přesah i do toho Ačka mezi ty dospělí, ale za sebe řeknu, je to i o možnostech toho města. My jsme tady, aspoň ta skupina teď aktuální, nepožadujeme, aby jsme tady měli 12,5 milionů podporu od města, která byla v minulosti, který si všichni vážejí. Není to nic, jako že by se za to nikdo nebyl rád. Problém je v tom, že město samozřejmě dá Pirátům dotaci, ale naspátek Piráti za nájmy toho sportoviště za hodinu ledu zaplatí městu neskutečný peníze. Takže v konečném důsledku ta podpora není až tak veliká. V konečném důsledku ne, na to svým způsobem ne, že hrají, ale to je záležitost i všech ostatních klubů, takhle to mají i fotbalisti, takhle to mají vlastně všichni. Ale pojďme se posunout. Podpora toho A týmu tady od města byla, tam samozřejmě ten přesah byl. Tak ono i město, pozor, město i vytvořilo samostatnou rozpočtovou kapitolu, že jo, podpora vrcholového sportu ve městě. Ono je to samozřejmě trošku na úkor toho, že třeba zrovna ta mládež ve své podstatě ty dotace z větší části otočí do toho města zpátky. Takže my bychom chtěli samozřejmě tadyhle trochu my bychom to chtěli tím stylem do toho, aby ta podpora od města směrovala víc k té mládeži. Musíte být hodný a splácet to, co splácet máte. A ono je to i o tom, že my jsme třeba ty peníze z města vlastně, ta naše skupina z roku 2019 jsme peníze z města nevěděli, protože už byli pryč. Myslím, že by město neposlalo, poslalo spoustu peněz, akorát my už jsme je nevěděli. Byli prožereni. I tu půjčku 10 milionů jsme nevěděli, že jo, to taky už byla stará. Viděli jsme peníze od města. Virtuální prachy neplatí. Viděli jsme peníze od města letos na Ačko, ze kterých jsme teda dali poměrně výraznou splátku zase na
na kulturu a sport. Mládež momentálně řešíme a je to vázaný na to plnění těch povinností, takže by město samozřejmě má ty pravidla, které musí být dodržený, to chápeme. Chlapi, pojďme trochu do budoucnosti, protože nedávno jste vydali zprávu, Adame, a já vlastně z toho mám radost, že tady se bude hrát, že podáte přihlášku do Šance ligy. Už je podaná. To jsme podali, přihlášku jsme podali pod zapsaným sportem. Mě by zajímalo, s jakými budete hrát rozpočtem? S jakýma hráčema? Je to, momentálně máme pod smlouvou tři hráče, teda to není zrovna nějaký jako úzelný stav. To je fajn, asi domů brusle a půl hrá beka. Máme samozřejmě něco domluveného, ale nechceme ty hráče úplně jako zavazovat ve chvíli, kdy nemáme všechno definitivně položené. Ano. Rozpočet je samozřejmě pořezaný hodně výrazně. Až kam? V podstatě na výplaty hráčů máme připravený, nebo plánujeme 3 miliony, ale pořád to ještě visí na tom, že musíme nejdřív naplnit příjem. Jaký číslo jsi měl ty připravený minulý rok? Tam bylo celkem na Ačko přes 20 milionů. A vy teďko teda na Ačko 3 miliony? A hráče, no. A trénovat je bude kdo? Já už si nespomínám, ne, kolik bylo na hráče. Další, jo, na realizační tým, ano, ano, ano. Takže to je 5, potom je tam v podstatě 2 miliony na nájem. Výstroj. Na výstroj tam máme jeden s tím, že chceme využívat různé možnosti a strategie je na to, že nebudeme platit celý tým. Ale tak dvě vlastní pětky a učovaný hráče. Já když to tak poslouchám, tak se hodně dostane na juniory. Určitě. Dost možná na dorostence. A dost možná i na juniory. Ale ti, klubu, jo, ale ti junioři byli loni tuším 11. Dorost byl 16. A teď možná to malinko jako... Dorost se dostal loni do play-off docela jsem jako poplet, jo, ale. Ale jako není tam úplně jako ta kvalita na to, abyste si řekli, tak my to teda odehrajeme, budeme čtvrtí od konce. Aby se nestalo, že za rok se dostanete tam, kam byste se dostali cestou Milanovou, že jo? To znamená do druhé hokejové ligy. Jo? Ne, tak my máme ještě teda od svazu v té souvislosti zprávu, že on by nepovolil nic, kdyby jsme neměli vyrovnaný hokejový subjekty. Mm-hmm. Nepovolil by převod licence, nepovolil by prakticky... Jedinou variantu, co by povolil, je hrajte znovu od kraje s novým klubem prakticky. Ano, ano. Který ovšem automaticky ztrácí právě tu akademii, ztrácí práva na ty hráče, protože to je jiný klub. A to by byl teprve průšvih. Podle mě tohle by byl teprve průšvih. Ale to se snažíme, aby nenastalo. Tam je ještě dost vysoká částka vlastně za těma hokejovýma subjektama, která tam zůstala ještě z minula a kterou jako musí převzít zapsaný spolek, pokud chce hrát první ligu, Šance ligu, tak ji musí převzít jako, a to je dost vysoký. Ne? Takže vy se vlastně se všemi těmi hráči, kterým dlužíte, tak se budete muset dohodnout na splátkovém kalendáři. Určitě. Zajímalo by mě, jak se dohodnete s Jurajem Valachem. Tak tohle měl za úkol a hodně nám v tom pomohl Ivan Humlo. Ano, a v podstatě mám všechno předjednaný. Takže tam je to opravdu už jenom o tom, abychom u nás viděli, že jsme schopni ten rozpočet i ten omezený a s penězma na ty splátky naplnit. A mohli jsme to spustit, protože my zase nechceme samozřejmě zatížit ten spolek bez toho, aniž bychom viděli příjmy. Chlapi, víte, co mě zajímá? Vy jste oba velmi zdatní v biznisovém prostředí v Chomutově a v regionu. Jak se na tohle dívají ty firmy tady z regionu? A jak moc podle vás uškodilo chomutovskému hokeji to, že ve vedení Severočeských dolů není člověk z regionu? Firmy se na to dívají, si myslím, velice, velice dobře v případě toho, že nebudou platit za někoho dluhy. Tak jako pak no, jako říkají, my bychom ty peníze dali, jako, ale nechceme platit dluhy za někoho. Nechceme, ty dluhy jsme nenasekali. V tomhle právě jako trochu očekám, že by snad mohla už pomoct na insolvence. Tam, ano, zůstanou tam dluhy z minula, které se musí zaplatit, což jsou ty okolí subjekty, ale nic jiného se jako z hlediska té akciovky to ostatní bude v insolvenčním řízení. Neutíkejte mi z té odpovědi ohledně těch dolů. Dolů nevím, to je asi otázka na Adama, protože vím, že tehdy... Vlastně byla to SD Arena, teď už je to Rocknet Arena, že jo? Za mě jako s nima jednal Radek Friedrich jako ze Strixu a vím, že měli předjednáno nějakou částku, kterou ten Radek říkal jako... Na tom sezení, že doly dají, ale v současné době nevím, jakým stavu to je. V současné době to pořád z toho jednání uzavřená smlouva není. Jinak na minulý rok uzavřená smlouva byla. Ale jo, ty peníze jo. Přišly už v prosinci 2018 se slevou, takže jsme zase neviděli. Jo. Tam ještě dobíhala tříletá smlouva a na minulý rok to vycházelo na 15 milionů. Ale bohužel samozřejmě říkám, ty částky tam nezůstaly. Adame, vy plánujete krizové řízení klubů. Teď je, tuším, manažerem jmenovaný Petr Jíra, je to pravda?
podstatě Petr Gira teď je tou, by měl být tou tváří toho krizového řízení. Máme v plánu členskou schůzi v rámci spolku na příští týden. Dokonce jsem se doslechl i, že se nebráníte tomu, aby třeba se do vedení klubu dostali i rodiče některých mladých hokejistů třeba. Nebo... Máme to připravené na to, že do toho výboru přijdou i zástupci toho spolku celkově, takže některý rodiče určitě. Chceme ten klub být naprosto otevřený rodiny, je tady ten plán toho, aby si zase, to je právě to, co, na co jsme narazili dřív, my nejsme majitelé, ten klub je opravdu všech, my jsme jenom byla ta skupina, která měla ty nějaké prostředky, co do toho mohla dát najednou a co tam může být, řekněme si to gro těch partnerů, na který by se měli nabalovat i ostatní. Ale jako my nemáme ambici tady vlastní hokejový klub řídit, dělat z toho svoji hračku. O to nikdo zájem nemá. My chceme tady tomu hokej pomáhat, aby se dal dohromady a zase nějakým způsobem... Milan vám utek mezi tím do florbalu, víš to? Vím. A do basketbalu. A do basketbalu, no, to je hrozný. Co na to rodiče těch mladých hráčů, nebo respektive, jakou máte pro ně... Některý jsou zapojený. Jakou máte pro ně připravenou zprávu? Některý logická otázka je, jestli když je klub Schwarz, jestli nebudete zvedat příspěvky, že? A příspěvky se zvedat zase budou od něco, to už tam postupně... Inflaci vám každý odpustí, ale co dál? No, nicméně zase to není nic, tak jako nebudeme určitě výrazně dražší než jiný sporty. Samozřejmě s ohledem na to, že hokej má přece jenom... Hokej je dražší prostě sport obecně. Sport, no, ale jako určitě to nechceme vystřelit do nějakých astronomických výšin, aby rodiče byli ty, kteří by museli hradit dluhy, o to nejde. Už i za minulý rok, to můžu vlastně u dětí... jsme v podstatě dostali peníze od rodičů a od ministerstva školství, to byly jediné peníze, co jsme dostali na děti a bylo to v sumě nějakých 2,5 milionů necelých. A na děti samotné. No, ale na děti samotné jsme vydali 4,3, že ono jako jo. No tak ono samozřejmě sebou třeba ten status akademie a potom i ty budeš něco vědět, nese to, že vy musíte splnit určitý počet kvalifikovaných trenérů. No, kvalifikovaný trenér to nedělá za korunu 50, jo. Takže no, zase tam je příspěvek od svazu, Na trenéra dostáváš příspěvek od svazu a za druhý jako musíš mít zase dorost a juniory v extralize, aby si měl status. Tam je pořád ještě ten současný nestav, vlastně nevíme, co to bude, jak juniorská, jak je to teď se svazem, že jo. Ale vy jste docela jako uvítali možná druhou vlnu koronaviru. Aby i příští rok byla první liga nesestupová, že jo. No, tak kdyby byla první liga nesestupová, by se nám to hodilo, to by bylo jako super. Odpírat určitě, ale na druhou stranu, já jsem se v té první lize a my tam nějaký ty kontakty, různé možnosti máme, že ten tým by měl jít sestavit na to, aby nebyl plně v tom sestupovém pásmu. Ještě mi řekněte, jak to vypadá s těma mladýma hvězdama tady, Standa Vrhel, mladý Pepa Koláček. Standa Vrhel, ten... Podepsal toho, dlouholetou smlouvu. Toho tady nejspíš neuvidíme. Ale podepsal dlouholetou smlouvu. A už je bez vlasů, ne? Jak si teda hala. Pičky, jaký vypověděl, ale Standa Vrhel očekám, že zůstane v zahraničí. Aspoň to takto máme, jako ty zprávy, že to deklaruje. A Pepa Koláček teďko se hlásil, že chce do Varu s tím, že počítáme s tím, že když do Varu půjde, oni nám za ní teda zaplatí nějaký peníze, že by tady hrát první ligu, se pokusíme s ním domluvit. Protože zase úplně neočekám, že by hnedka byl v extraligovém kádru Karlových Varů. A to je taky blbý, že hokej si nemůže pomoct tím, že prodá 2-3 hráče. A má relativně na rok klid, že jo? A má byste ráno na sezónu. A my jsme tady ty hráče v podstatě měli, který by byli takhle zajímavý. To šlo, jo, ne, jasně. Bohužel, koupíš si permici. Na Piráty. Určitě. Nebo čekáš, že ji dostaneš? Ne, koupím si ji, abych ji podpořil jako Piráty. Mimochodem pozor, a možná bychom se mohli rozloučit tím, že vy plánujete benefiční zápas. Určitě. Což je dobrá myšlenka, já jsem to slyšel a přijde mi to strašně fajn, protože konečně bych já viděl pohromadě tu partu, na kterou já jsem chodil na ten starý zimák. Jíra Boušek, Hýbl, Marčus, Jirka Gombár, já nevím, ještě jsem Dan Branda, na spoustu hráčů jsem zapomněl, že jo? Určitě plánujeme to, měli by tam být právě tadyhle hráči z téhle skupiny, no. To říká, že to by byl tým jakoby KLH. Ano. A pak bychom chtěli druhý tým postupový, který byl ten první postupový tým do extraligy, která byla taky výborná parta, který zvládl ty 7 zápasové série, takže to je jakoby, by proti sobě měly být tyhle ty dva týmy. Plánujeme, že by to utkání se začaly prodávat vstupenky teď, protože potřebujeme v podstatě teď i pomoc od těch fanoušků, to je to, co tady taky jsem trochu vybucoval, aby ty fanoušci
pomohli tomu jasně, klubu. Jasně. A kdy se to bude hrát? Alespoň přibližně. Předpokládám, že termín bychom chtěli v první reprezentační pauze, což vychází někdy na začátek listopadu. Ještě ten jasný. Termín přesně ještě řeší. No, super. Pánové, já vám fakt moc děkuju za to, že jsme si mohli popovídat. A doufám, že jsme směrem k divákům zodpověděli nějaké dotazy. Jsem moc rád, že bývalý majitel, současný zástupce majitelů spolu vlastně našli společnou řeč. Ono vlastně máte oba dva stejný cíl. Chcete, aby se v Chomutově hrál hokej, co možná nejkvalitnější. Možná chvíli jste se vydali každý jinou cestou, ale já bych si moc přál a přál bych to hlavně chomutovskému hokej a vám, fanouškům, aby ta cesta nakonec v tom vytyčeném cíli pak skončila. Takže díky moc a zase na pivo vás zvu příští týden. Naschledanou. Díky za pozvání. Díky.